Takže já už budu mluvit. Jmenuji se Pavla Kačírková, přijela jsem za vámi představit nám naše občanské sdružení Jiná krajina. Naše občanské sdružení jsme založili já, Jan Ambrus a jeho syn, protože v České republice musí občanské sdružení založit aspoň 3 lidi, takže jsme 3. Začali jsme realizovat náš projekt Kříže cesty, sochy, krajina a lidé v roce 2007. Začali jsme mojí křížovou cestou, kde se podařilo osadit všech 14 zastavení. Ono je velice těžké vstupovat do krajiny, protože jinak si musíte klást otázku, jestli vůbec jako a čím vstupovat do té krajiny, kde vzít na to peníze a musíte se vypořádat s pozemky. Tady vlastně se díváme na tu křížovou cestu, kde jednotlivé kříže jsou v podstatě stejné a jsou pouze odlišeny čísly. Bohužel místní obyvatelé tuto křížovou cestu příliš nepřijali. Tak a teď jsme u dalšího projektu. Je to sázení lip. Proběhlo to 28. října před 2 lety. Bohužel tady na tuto naši aktivitu přišlo udání a my jsme vlastně byli úřady kontaktovaní, že máme na vlastní náklady odstranit. To jsme neudělali, ale v Šarově vznikla petice, kde pouze 10% obyvatel se z nás zastalo a vlastně lípy byly vykáceny. My jsme byli označeni za vandaly, protože z lip padá listí na podzim. Tak dál je to socha Oldřicha Morise, jmenuje se New Design, kdy vlastně pořezal starou suchou trnku, takže se nebojte, že to je nějaký prostě dramatický vstup do živého stromu. A na dalším slajdu bude následovat vlastně pohled přes kopec, kde jsem vlastně instalovala svoji kapli. Já mám v této oblasti plánované 3 instalace kaplí, jedna je jako ukončení právě té křížové cesty. Každá z kaplí stojí na protilehlých kopcích a je na ně vidět. Je to vlastně takový kovový plát, který je vysoký 6 metrů, široký 2 metry a tloušťka je pouze 1,5 cm, takže celý plát se vlastně ve větru tak kývá. Když se k němu přibližujete z boku, tak vidíte pouze linku, nebo v podstatě z dálky není téměř vůbec patrný a když k ní přistoupíte, tak se vám vlastně začne otevírat. Stojí vlastně na rozorané mezi v obrovských lánech polí, protože tam místní družstvo hospodaří prostě v obrovských lánech, tak možná je tady ta plocha, může být taková adekvátní tady těm obrovským plochám. Já vlastně hledám sponzory pro další ty kaple. Vždycky je problém, protože musíte vykoupit ten pozemek, protože vám jako obecní úřad nepovolí jen tak něco někde postavit. Toto je vizualizace právě té druhé kaple, má být tvořena dvěma pláty, které se taky budou hýbat v tom větru, je to jakési spojení nebe se zemí. Tady vidíte na protihlehlém kopci už stojící kaple 1. Tady se díváme na velký kuk Jana Ambruse, který je to vlastně takový pouze průhled, můžete dovnitř vstoupit, je tvořen z takových desek. Je nad jednou ze stezek, které se zabýváme, kde jsou vysázeny jeřáby. Tady jsme udělali loni akci My vám, vy nám. Byla to i taková akce na ty lípy trošku, ale podařilo se nám zapojit pár místních obyvatel a vysázeli jsme podél zanikající meze mezi těmi velkými lány 100 hrušek. Tady už je zase Ambrusova socha nebo instalace NET. Je vlastně v takové mokřadním dolíku těch velkých lánů. Tady jsme pozemek vůbec nevykupovali, v podstatě jsme se o to ani nějak nesnažili, protože možná, když se moc ptá, tak vlastně nic neudělá, protože mu to nikdo nepovolí. Takže je to pouze dřevěný objekt, který potom vlastně zetleje a ztratí se.
to vlastně letošní instalace. Dá se potom takhle chodit a v tom nejvyšším bodě jste asi nějaký 2,5 metru nad zemí. Zabýváme se těmi stezkami, tady je nějaká ukázka. Letos jsme vyhlásili soutěž o nejkrásnější humna, která se budou vyhodnocovat v místní hospodě. A tady dole vidíte značení naší cesty, je to tady to zrcátko, nevím, jestli to dobře patrné. Je to vsazené do starých uřezaných větví. Tady se díváme na dům Jana Ambruze, který bydlí v Šarovech. Postavil si ten dům, vidíme tam skleník, takový velký pozemek. Tady je ovčín a seník. Na jeho pozemku se taky nachází dva malé rybníčky. Sám je vášnivým chovatelem ovcí. Tady se díváme na pastviny, které se vytvořil za svým domem. Na ty pastviny navazují potom několik stezek, těch naučných s různými vysazenými stromy. To všechno vlastně se můžete dozvědět na našich webových stránkách. Tady jsem zařadila mapku, aby bylo vidět, jakým územím se zabýváme a jak jako pojímáme celou tu krajinu nějak komplexně. Ráda bych vás pozvala, tuto neděli bude v Šarovech probíhat akce kulturní krmelek 5055. Je to na kvótě 5055. Všechno ostatní je na webu a toto je poslední slide. Je to moje poslední instalace nedaleko Brna. Je to 40 metrů linka zrcadla, která pluje na hladině řeky nebo na hladině toho rybníka. Tak to je vlastně všechno a děkuji za pozornost.